Kozlovac. Vítejte. Dobrou. Přátelé, jsem rád, že jsme se tady takhle krásně sešli, že si tady oslavíme každý to, co si oslavit chce. Já nebudu moc povídat, protože posleček máme hodně, máme tady pestrý program, je tady připravený. Na přání opět přijel vám možná dobře známý kouzelník Kaspar Menšík, takže určitě se máte na co těšit, váš dobrovolníci tady jsou připraveni. A jinak, přátelé, bar je tam, takže víte, co bylo ráčí. Jídlo je tady výdelně, takže tam si vezme zkuste, abyste vydrželi s námi až někdy do ty půlnoci. A samozřejmě bude tady ještě jedna věc, my jsme vydali knížku o kapele Golf, takže dovolíme si tady toto pokřít knížku, kdybyste měli zájem, můžete si ji koupit za pouhých 200 Kč a my ji rádi podepíšeme. Takže to je si tak do začátku úplně všechno a sice máme dneska zítra ten slavnostní den, ale my to vidíme trošku jinak. Není to úplně paráda tady v té naší zvěčce, ale zase není všechno tak špatný. Společnosti Filipa, kteří to mají tady takový jako svůj
večírek, nevím, jestli můžu říct předvánoční, ale prostě je malý večírek, takže přátelé, pobavte se hezky, firma to platí. A jasný město. A teď tady jedna písnička, my jsme takový starý psi, že starý pes. Yes.
tisíců, co máte bude líp. A po této tisíce přijde první překvapení tohoto večera. Můžete se těšit na kouzla, který budete rozumět, protože to nerozumí nikdo. Děkuji moc.